Hop aspoň, vítám vás u dalšího dílu, tentokrát už u osmé části a minule jsme si vysvětlovali toto a my skončili jsme u obchodáku. Natáčím to hnedka po tom 7. dílu, takže a protože 6. díl byl kratší, méně jsme parkurovali, takže jsme měli málo času vyhrát tuto mapu. Takže tentokrát už to bude. Takže tentokrát už to dáme se do toho. Aspoň bych se rád dostal k tomu cedulce, k tomu checkpointu. Ajaj, že? Toto jsme si ještě taky neukazovali. Teda barviček jsme si to ukazovali, myslím. Teď nevím, kolikátej to byl díl, ale zase se na poprvé dostáváme nejdál. Zase jsme spadli. Jinak stejnak jo. Jinak když to natáčím hnedka po sobě tento díl, tak zase tak kámoš furt není. Ale vlastně on je online, ale na Skypeu. No tak zkusíme prostě až zítra, až další díl. Tak dobře, uděláme to takto. Až do 10. dílu. Takže já jsem vám to říkal až od prvního dílu. Až u prvního dílu jsem vám říkal, že mě přidáte na Skype. Takže měli jste na to šanci ještě 10 dílů. Teďka už máte, myslím, 3 nebo 2 nebo 4. Teďka si vůbec nejsou jistý. Ale tím si teďka nebudeme zajímat, protože rád bych tady toto vyhrál. Tak zase točíme bez kámoša, vám to teda... Ale fakt teďka už fakt do 10. dílu. Já jsem zase hodil držku. Mně se to strašně jaksi už seká. Nic, já nevím, počkejte, 6., 7., 8. díl, tak ještě máte 2 díly, který a ten druhý a 10. díl budu natáčet až za 2 dny, takže 2 dny máte šanci prostě. Jo a v 6. díle jsem říkal, jsme si na konci videa ukazovali, co jsem vyhrál za mapy, ale vy jste si určitě všimli, že mám 4 body. Tak já vám to ještě připomenu, získal jsem 4. bod tréninkem. Jebíň, něco. Tak, asi obchodák přidáme do těch těžších. Protože ale mně to nepřipadá jako těžký, ale my furt padáme prostě na těch obsidianech. Prostě, já už to mám plný zuby. Budeme to dělat takhle. No nic, tak asi obchodák. Ale ještě tento díl dám, budeme celé. Můžete si to rovnou přetočit, protože je to nudný, že jo? Na 100%. Asi to přetočte, já si tady budu blábolit. A nic, teď budeme dělat asi hodně střihů. Kdybych já to střihl, udělal bych takovej velký střih, že bych to střihl až tam k těm obsidiánům. Takže to by bylo... Víte, co jsi přišel koupit? To jsme si četli. Mám přejít pokladně. A cíli až tady. Tak já to střihnu až tam obsidiánům, aby jsme si aspoň ukázali tu cedulku. Takže malinký střih. Tak jsme u obsidiánů už. Nevím, tak 100 tady už pokus. Ale fakt ne, 100 tady ne, ale už tady jako fakt skáču dlouho a tam je cedulka. Počkejte, já si jenom připravím. To je ten checkpoint. Jo, klikl jsem na ní, tak. Teďka vlastně, když spadneme do vody, tak se objevíme u toho checkpointu, nebo když dáme šíp, a vám to teďka ukážu, jsme u cedulky. Hop, konečně.
Ten střih se hodně vyplatil. Já jdu tady na tuto tyčku a spadnu. Tak ale teďka už bychom to mohli dát. Jo, jsme tady. Aspoň jsem vám ukázal cedulku. A ještě vyhrát mapu. Ne, kde to je? Kde to je? To je ono. Ne, to není ono. Nebo jo, já teď nevím. Můžete tady dvakrát. To není. Tam je to ono. To nevím. Lol. Tak. Teďka jsem pořádně zmatený, jak to udělat. Že teď nemůžeme skočit 3 bloky, když neběžím, nebo jo? To nejde prostě. No, docela mě zajímá, na co je tam toto. No, ale podle mě to tam určitě není na nic. To mě jako fakt řekněte, jak mám skočit 3 bloky. Já si to... Ale jestli tady budeme jako plno minut furt tady napnout, bych si trošičku pohnul, ať to vyhrajeme. A nebo uděláme střih a já bych to měl vyřešit. Že... To nejde prostě, tak já udělám menší střih a nějak to vyřeším. Tak už jsem to vyřešil. Jsem si zase spletl, jde vyskočit, když neběžíte 3 bloky. To jsem zase podělal. Já už jsem tam byl, dobré. Kde půjdeš vybrat správný konaj? Kadej půjdeš vybrat si a správné konaj v rozmyslu? Nechápu. Že tady toto nic, ten sloup. Jo, jsme tam. Takže cíl je až někde daleko, OK. Co? Jsme až tady. Tak to teda... Tyjo, my už zase natáčíme dlouho. Jak teďka spadnu, bude střih hodně velký. Nemůžu za to furt... Jestli chcete, napište mi do komentářů, já nevím jak to vyřešit, abych našel prostě něco, s čím bych mohl natáčet díl. Ještě prý, že existuje nějaký registrovaný bandicam nebo tak něco, ale... Já jsem ale na to vylezl. No tak nic. Tam mi už zase natáčíme dlouho. Teďka bude hodně velký střih, až někam k té cedulce, takže střih. Tak už jsem zase zpátky, už jsem se dostala až sem a nyní jsme v cíli. Takže už jsme vyhráli další mapu, takže když jsem hrál trénink, jsme vyhráli tady tuto a už jsme vyhráli kanalizaci, ulici, zátoku a obchodák, takže já se s váma loučím a uvidíme se u dalšího videa. Čau.